Čaute lidi, je opět pondělí, já vás vítám u nového týdenního vlogu. Je až neuvěřitelné, kolik lidí z vás si ten můj minulý týdenní vlog pustilo. Přijde mi to úplně až neuvěřitelné, protože jsem s tím vůbec nepočítal. Takže začínáme druhý týden. Je, já nevím, 8 ráno, chystám se jít do práce na první čtenou, v tom se asi nic moc nemění, ale mám novinku, která mě nesmírně potěšila, a sice, že jsem si koupil takovou jednu hračku, to je tady přímo takovýhle dron od firmy, jak se to čte, DJI asi správně, s kamerkou, a koupil jsem to hlavně z důvodu, že chci vlastně možná vylepšit svůj Google Translator, takže v blízké době, vlastně možná snad i zítra, bych chtěl vyrazit do ulic a začít natáčet nějaké záběry, které by se posléze použily v novém Google Translatoru. Co tu bude za písničku, vám zatím neprozradím, ale každopádně vám můžu říct, že tam budu mít pekelné tetování, a to už možná víte z mých sociálních sítí. No tak jo, takže je 8 ráno, za chvíli začíná čtená zkouška v míru a vy také buďte v míru. Tak zatím. Vabovo auto začalo hořet! Cože? Pojďme rychle ven! Pojďme rychle ven! Toto je neuvěřitelná situace! Ondřej balí! A Vabovo auto začíná hořet! Pojďme rychle ven! Kde to bude vidět? Na ulici, kde je Vaba hoří? A kde je Vaba? Kde je Vaba? Přátelé, pondělí, při pondělí, a hnedka se to těšíte, děje, to je šmílené pondělí. Kdo by to věřil? Jediný režisér nám posvětil toto video. No, pondělí začíná dobře. Takže přátelé, jak jsem vám říkal, že Vava Polák stojí na ulici, kde hoří auto nebo něco, no tak nehoří. Nehořilo nic, prostě jenom, co se stalo, to Bořek ví. No tak jako něco se stalo, prostě havárka, bouračka, dopravní srážka. Motorkář. Ne, to přežil. Ta motorka už. Motorka už není, ale motorkář ještě je. No a začala už zkouška, přátelé, ale jak vidíte, tak vlastně nikdo neskouší. A je to asi z toho důvodu, že zde chybí principál divadla. Albert Čube. Čubačubárum. Albert Čupačups. Nepřišel. Takže přátelé, čekáme na Albertiska a uvidíme, jestli na Alberta Čupačupse. A na Čupačupse, jestli dojde vůbec ke čtení té krásné hry. Já jsem chtěl dělat. Necelých 8 tisíc, chybí mi pouze 7200. Tak, a je to tak, jsem doma po zkoušce a mám takové zajímavé věci, jako, jo? Jako, od kdy se slepice nepeče? Od kdy se slepice nepeče? Já jsem tady našel, totiž moje žena odjela na 3 dny do Maďarska s divadlem, jo? A já tady jsem se začal starat jako o jídlo, že se jako o sebe postarám, však jsem jako manžel na plný úvazek, a strčil jsem kuře, vypadalo to jako kuře, že jo, do trouby. A najednou mi přijde zpráva: Míšo, prosím tě, jenom si dávej pozor, to není kuře, to je slepice a to se nepeče. No, takže skoro upečené kuře jsem hodil teďka do vody a zkouším to rozvařit. Uvidíme, jak to dopadne, to je taková zajímavá informace. Jinak, pondělí pokračuje výborně, právě jsem si dovolal s vaším už taky známým mým kamarádem Vojto Johaníkem, kterého můžete znát z nějakého mého videa. A domluvil jsem se s ním, že zítra jdeme natáčet nový Google Translator, ke kterému potřebuju další 2 ruce, a abych to zvládnul, a Vojta je tak zlatý a úžasný, že mi řekl, že se mnou do toho půjde. Takže přátelé, můžete se těšit na neuvěřitelné záběry, na úplně neuvěřitelný song, já se na to třeba těším, já osobně to považuji za úplně jako super věc, a tak jaký, jinak bych to nedělal, že? A tak doufám, že to taky tak budete považovat za dobrou povedenou věc. No nic, já se jdu podívat na to pečícíce kuře, na tu slepicu, a pokračujeme. Žití je důležité, není zbytí.
Je večer, pondělní, už se pomalinku chystám na kutě, jenom si pěkně věci chystám na zítřek. Ještě jsem večer stihl roznahrávat nový Google Translátor, jelikož zítra natáčím, jak už jsem říkal, s tím Vojtou Haníkem současný Google Translátor, tak já mám rád přednahráno, abych věděl, že když teďka budu dokončovat ten současný, takže mám něco do foroty. Takže mám polovinu nové písničky, zní to příšerně v češtině, takže věřím, že by to možná mohlo mít úspěch. Jestli se tady rychle na zítřek chystám věci, tak na to natáčení mám text připravený, mám zde nabitý dron, dokonce zde mám nějaký kostým a určitě vám zítra budu natáčet nějaké postřehy z natáčení. Takže se mějte fajně, pondělí se nám završilo a nyní mě čeká spánek. Spánek požehnaných. To doufám. Dobré ráno, vážení přátelé. Dneska vám mohu natáčet svůj vlog pěkně z postele, protože moje žena vedle mě neleží, jelikož odjela na zájezd s divadlem do Budapeště. Budapeště. Asi do Budapeště. Prostě je v Budapešti. A já tím pádem se teď jako pomalinku detelím z postele. Je úterý. Něco kolem 7 ráno a opět jdu učit, stane se na mě učitelský a vidíte, že jsem poměrně probuzený, jo, já sám čumím, jak se to dneska povedlo podařit, jak se dneska povedlo se probudit. No, natáčet hnedka po probuzení není úplně to pravé ořechové, jak vidíte, moje mluvitla ještě nejsou úplně ready. Jinak tady vedle mě vidíte, že leží vedle mě knížka, kterou momentálně čtu. Je to knížka, která se jmenuje Temný les. Temný les. A je to pokračování trilogie Problém tří těles. A jsem už takhle daleko a je to šílené. Je to úžasná knížka, takže pokud někoho z vás baví fantasy, ale fantasy takového druhu, kdy se to prolíná s takovým jako skutečným světem a vy si sami říkáte kurý. Co když? Tak to je výborný autor, například takový ten Číňan, ty brďo, jak on se jmenuje. Má strašně komplikované jméno a to si vygooglíte, když tak. Já na ta čínská jména nejsem. To je jediná obtížná věc na té knížce, že si nejsem schopný pamatovat žádné jméno ani hlavního hrdiny, ani nikoho jiného, protože prostě nemám na to buňky, abych si pamatoval čínská jména. Kdyby se každý z nich jmenoval Tomáš, Radim nebo Martin, tak by to bylo snažší. No nic, půjdu učit a po učení mám zkoušku v divadle a po zkoušce v divadle se potkám s Vojtou Haníkem a budeme natáčet nový Google Translátor. Takže na dnešní den se vážně těším, jsem trošku nervózní, doufám, že bude pěkné počasí, aby to všechno klaplo. Protože pokus máme pouze jeden. Tak jo, tak zatím čus. Jakože tam, to se tam taky vidět. Jo, tak já tě, tak dívej, tak já to můžu. Čuste, je to neuvěřitelné, skutečně se to podařilo s Vojtou Haníkem, kterého jistě znáte z dřívějších videí. Ano, a ano. Momentálně se převlíkám do kostýmu zde na kousek od otevřené silnice, nevím, jak se jmenuje ta silnice. Ale rozhodně, když jsem přijížděl, tak projel přes dvě čáry. Ale jak se říká mezi námi, prostě profesionály, čára není zeď. Přesně, čára není zeď a manželství není strop. Jo, a co se z Ostravy dělá s čárama? Ty se šňupou. Asi jo. Ne, tak to je tematicky k tomu, co nás čeká. To je pravda, protože dneska nás čeká gangsterský styl. Mm-hmm. Takže dneska celý den bude ve jménu Gangstra Strideline. Tady to bude. Tady všude. Tak to by byl úvod. Tady vypadá největší gangster. A tam je taky nějaký gangster. Myslím, že rybář nějaký. Třeba za chvilku divit, co se tady bude dít. Za peklíčko. Přiblížil jsi ho? Jo. Jsi mám vás tam teď oba. Je mi trošku v tom horko, tyjo, v tom kostičku. No to je dobře, na to, že srpen, teda za říjen. Může říjen? Může říjen, už jsou 3 dny říjen.
prďo. Míšo, za týden je výplata. Jo? No, já nevím, jak to máte vy v míru, já. Ale my, národní umělci, máme 10. Nekecej. Mm. Tak to je dobré, my to máme tak jako, kdy to pošlou. Dobře, tady mám 570 strany. Drž. Drž. Jdu. Udolím s tým smrti, podívám se na spustí vodky, domím si, že už jí se zbývá. Protože jsem brečel a smál se tak dlouho. Dokonce i moje máma si myslí, že moje mysl je pryč. Ale nikdy se nepotkal muže, který by si to nezasloužil. Tak a teď trlilele se pankáčem, víte, že je to neslíchané, ty bogo. A myslíš, že by se ti tu třeba nehodilo to dělat se sluchátkama? Ale ono mě vždycky vadí, že to je vidět u těch lidí, když mají sluchátka. No ne, měl bys velké přiznané jako hipster. Jo, takhle. Prostě, teda hipster, hip-hopster. No, tak to by říkal, neříkej, bo by to bude líp, to ne, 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 to ti nemusí vědět, to. Tak ne, tak já už nebudu říkat žádné nápady, prostě. Míša, on je taky lítostivý někdy, no. Vymyslel si spoustu nápadů. Spoustu nápadů a většinu pak nestíhá, jo. A pak se s kamarádama musí potkávat jen při práci, takže... Jo, ale to... A sliboval víno a nic, jo, jenom abyste věděli, za jakých podmínek se tady pracuje. Víno bude. Víno bude. Říkám, Vojtišek, nejdřív práce, potom koláče. Přesně. Ty bogo, mě škrtí ty prstinky strašně. Kaž. Pozor, humor, já jsem ho zmeškal. Ne, to je dobře, já jsem ho právě chtěl udělat jako mimo kameru. No tak jo, no tak asi na to půjdeme z ostra po kostra. Tak jo, my jdem na to a jdem do jiné kamery. Pa. Čus. Tak, tady jsou ty křídy. To bude až zvuk? Bere. Dobré. Tady děláme zásadní záběr. Ty bylo tady hodně kamínku, že to nebude, až mi tady jako kreslí bez. Jo, to nebude, no. A někdo tam pouští draka. Ne, to bude, dobré, to je v pohodě. Jasné, jen toho dáme moc. Já bych chtěl někam zopadnout té dvíle, tady zvětí ten dron takhle vysoko, tak to bude husté, to vezme celý ten plácek od kurně. Ale na to, jak je to tady hnusné, tak tady docela jako žijou lidi. No, jezdí to na chloběžkách, tak mu zapadlo. A tady super, hele, dívej. Jo. Tady je pěkné místo na... Tak tady si lehnu, tady to je docela hezké. A nechám se tebou obtáhnout. Já tě obtáhnu. Tak jo, je to poprvé a naposled, co říkám příteli můj obtáhně. Určitě vás zajímá, jak pokračuje úterý. Pokračuje výborně, už je tyho večer. A mám za sebou natáčecí den s Vojtou Johaníkem. Je to borec, ty bogo, natočil úplně nádherné záběry. Takže teďka sedím u střihu, zjišťuji, že tam mám nějaká okna, která jsem nedokázal pořádně nafrázovat a naspívat. Takže budu dělat ještě nějaké opravy z domu a natočím nějaké jakože umělecké záběry, aby to vypadalo pokud možno dobře. No, tady mám značný kousek jako udělaný. Nemohu žít normální život, byl jsem vychován záter, že musím jít dole s tím nebudu. Takže v podstatě vy, co sledujete můj týdenní vlog, máte docela slušnou indicí toho, co se chystá a co se peče. Tady si ožívám ještě jídlo a vidím, že už se mi trošku připalilo, ale nevadí, dýmostroj momentálně také potřebuji k tomu uměleckému počinu. Takže držte mi palce, ať to dopadne dobře, ať se vám to líbí a jdu na to, jdu natáčet videoklip. Čau to lidi, je středa ráno. A já jsem zavčal dnešní den tím, že jsem si přepisoval říjnový ferman do svého papírového diáře, protože já jsem pořád takový papírovec a je to pro mě taková větší jistota. No a chystám se jít do divadla. Říjen bude takový pěkný, řekl bych, budu pořád v kontaktu s divadlem a budu tam v kontaktu se svými milovanými kolegy, takže těším se na říjen, bude to paráda. Venku je dneska úplně fantastické počasí, svítí tam sluníčko, tak se tam docela těším a zároveň se těším na tu zkoušku, co tam dneska všechno vybumbrulíkujeme, nevím, jak se to říká, co tam prostě všechno vymyslíme. Tak jo, já vám přeji krásné pokračování středy, i když to uvidíte pravděpodobně až v neděli. Čus. Čau to lidi, asi poznáte podle světel, nebo respektive podle tmy venku, že už je večer, právě teď, za chvilku bude 10, tak jsem právě teď asi dokončil nový
Google Translator, ty už se mi motají všechny mluvidla, protože jsem úplně hotový. Seděl jsem toho x hodin, snad to bude dobré, ještě to musím ukázat svojí ženě, aby zkontrolovala pravopis, protože já a pravopis nejsme úplně kamarádi, což pak o to, prostě ta čeština mi prostě nikdy nějak moc nešla, což je trošku ostuda jakožto pro mě jakožto herce, že jo, nositelem češtiny, no ale tak co se dá dělat, prostě nemůžu být šikovný na všechno a teď se chystám už jít na kutě, lehnu si pěkně do postele a předtím se osprchuji, než jsem čuně a předtím, než půjdu úplně spát, tak si opět počtu Temný les. Ha, na což se velmi těším, protože dneska mám za sebou nějakých 30 stránek a je to prostě úplně hustokruto přísné. Takže jo, jdu spát. A zítra je zase den. Logicky. Čau te lidi, je čtvrtek. Dneska mám docela pěkně nastartováno. Otevřel jsem oči nějak těsně před 7 hodinou raní. Úplně automaticky, moje tělo mě prostě probudilo a tak jsem využil začátek dne čtením, tak jsem opět četl ten Temný les. Myslím, že říkal správně ten název, ale je to teda jako fakt šílené. No a teďka vařím polívku, byl jsem ještě nakoupit nějaké ingredience, no a teď sedím u počítače ještě předtím, než letím na zkoušku a jdu ještě řešit tyjo, ten klípek, který by měl vyjít. Já právě doufám, že se mi podaří ho vytlačit ven zítra. To je taková moje představa, ale vždycky to jsou takové nervy, jako to dokončování toho videa. Já jsem vždycky z toho tak nervózní, aby to dopadlo dobře, aby to vypadalo co nejlépe, aby to mělo úspěch. A vždycky jsem z toho strašně nervózní, takže mám fakt trému. A tak se to teďka pokusím nějak poupravit, podívat se na to nějakým kritickým okem a snad se mi podaří vychytat veškeré mouchy. Tak jo. Tak, video mám tady hotové, už ho uploaduju na YouTube, ale zatím jako soukromně. No a zítra asi teda vyleze ven a spatří světlo světa, tak jsem fakt jako plný očekávání, nevím jak to dopadne. Takže doufám, že se vám to bude líbit a že budou ohlasy čím jak největší. No a teďka fičím do práce, do divadla, tentokrát autem, protože hnedka po zkoušce pojedu auto zavést automechanikovi, kamarádovi, který mi tam bude měnit brzdové destičky. No a přímo v tom areálu, kde je ten servisák, tak přímo v tom areálu mám nahrávací studio a zkušebnu, kde budeme mít hnedka zkoušku s kapelou, protože v sobotu máme koncert na nějakém festivalku. Takže se na to těším a tento týden je celý takový jako docela příjemný. A musím říci, že tím, že jsem dneska vstával tak šíleně brzo, že jsem se probudil tak brzo, tak je teprve 9 hodin 20 minut a už mám pocit, jako bych měl za sebou úplně jako fakt velkou část dne a přitom den teprve začíná. Takže je to skvostné. Choďme spát brzy, vstávejme brzy a jak se říká, radí ptáče, dál doskáče. Tak jo, já jdu se věnovat řízení a vy se mějte fajně. Teďka, když už to video vyšlo, myslím tento týdenní vlog, tak vy už víte, jak moje video dopadlo, jak můj videoklip dopadl a jestli je úspěšný nebo ne, no, tak... ale já to teďka nevím, můj Michal neví. Tak čus. Čuste lidi, to je Jenda, ze Stratuna, kytarista, nejlepší na světě a zde bubeník hraje na bicí, ale pozor, pozor. To je Martin Špetík. Zásadní otázkou je, Martine, co to je prostě za paličky? To jsou paličky, které jsme našli zhnité na zemi. Ale dívejte, bubnuje se s nima dobře. Jo! Tam tě víc, jestli tvoje moc jsou skvělá, máš to mít, zážu.
nesmí pořád být, když si nechej, tak na to čekáš. Dneska je pátek a vy se možná divíte, že se vám neozývám hnedka z rána, ale protože to ráno bylo takové divoké, já docela jsem spěchal, bylo to přitom úplně strašně rychle, tak jsem utíkal na zkoušku do divadla a v divadle po té zkoušce jsem utíkal domů a doma jsem začal trošku uklízet, protože nás čeká návštěva mého brášky. Ale potom, co jsem trošku uklízel, tak jsem utíkal do školy, kde jsem zase měl pantomimu. 2 hodiny, přátelé, jsem odučil pantomimu a teď mám chvilku výdech. Ale potom zase musím utíkat a jedu za babičku na návštěvu a potom si budu užívat rodinky, takže pátek, jaký má být. No a zítra to zase rozfičíme pěkně zostra. Máme zkoušku, balení nástrojů a jedeme hrát koncert na Hrad a potom se jdu podívat na bráchu na koncert kapely Past. Přátelé, pokud neznáte kapelu Past, psáno P-A, 2 takové ty závorky, takové ty šikmé lomítka a ST, Past. Tak si určitě dohledejte, je to neuvěřitelná kapela, je to opravdu šílená energie, takže vám to moc doporučuji. A no a poté to bude asi konec soboty, protože to je úplně celá sobota, to jako se nedá stihnout toho více. No, takže takový mám pátek, povalečů svátek. Jo a právě jsem vydal to video Gangsta's Paradise. A no zatím jako to nemá moc hlednutí, ale uvidíme, není všem dnům konec, máme před sebou dlouhý víkend, tak uvidíme, pokud se to třeba ještě neviděli a je neděle, tak se určitě podívejte na můj kanál a třeba přeposílejte moje videa svým kamarádům, protože ten dosah může být prostě větší, já mám taky pocit, že by to mohlo být klidně větší, tak jako já se snažím dost, no tak já potřebuji asi pomoc, nebo já nevím co. Čaute lidi, je sobota ráno a díval jsem se na výsledky Gangsta's Paradise. No a tak nějaký 250 lidí se na to podívalo, tak to je v podstatě, jako kdyby se na ten klip přišlo podívat počet diváků, kteří naplní menší divadlo. Jako, no to mě neuráží, to je úplně v pohodě, to je fajné. No a teď za chvilinku vyjedu na kole do divadla Antonína Dvořáka, kde si půjdu půjčit jeden mikrofon na dnešní koncert. A poté mě čeká ještě zkouška s kapelou, pak budeme balit nástroje, pojedeme na Slezsko-Ostravský Hrad zahrát koncert ve 4 hodiny. A poté večer, na co se velmi těším, tak půjdeme na brášku v koncert kapely Past. Pokud jste si to ještě nevygooglili, tak teď je ten pravý okamžik. Napište Past do vyhledávače a je to teda jako tlak jak blázen. Tak zatím čus. Čau to děcka, tak mám po koncertě, jsem úplně hotový, tylko už se mi chce strašně spát, ale ještě nepůjdu spát, protože za hodinku začíná koncert od bráchy. Tak jsem utíkal rychle domů, kde si dám rychle, já nevím, 10-15 minut jen takhle kolehára, načerpat energii a jdu fandit do klubu, takže se na to moc těším. No a tím se uzavře krásný sobotní plný den. Čus. Čaute lidi, je neděle a já sedím u týdenního vlogu a dostříhávám ho, aby spatřil můj týdenní vlog Světlo světa. A tímto končí můj týden v podstatě. Dnes mě nic moc jiného nečeká, kromě opravdu odpočinku a vstřebávání celého uplynulého týdne a takové načerpání síly na ten týden nadcházející. Tak jo, já jsem rád, že jste dokoukali toto video až do konce. Jste frajeři, jako fakt jako nechápu, že vás můj život tímto způsobem jako
udrží jako v přímém přenosu až třeba nějakých 25 minut. To mi připadá úplně jako fantastické. A pokud se vám toto video líbilo, tak se nebojte vypsat nějaké komentáře nebo mě třeba podpořit nějakým lajčiskem nebo třeba i odběrem, protože jsem si říkal, že by bylo úplně skvělé, kdybych do konce tohoto kalendářního roku měl už odběratelů 1000. Je to možná trošičku přehnané přání, ale byl bych úplně šťastný. Tak jo, mějte se krásně a toto byl můj týden. Čus.